Druhé Velikonoce za sebou v lockdownu. Bez návštěvy blízkých, bez tradic, bez možnosti setkávání se. Jak to dopadá na naši psychiku? Naším hostem v DVTV je profesor lékařské psychologie Radek Ptáček. Dobrý večer. Dobrý večer, přeji. A děkuji za pozvání. Pane profesore, podle Národního ústavu duševního zdraví loni výskyt duševních nemocí vyskočil o 50%. Stáváme se duševně nemocnou společností? Tak duševně nemocnou společností jsme se stávali již před covidem, protože víceméně čísla výskyt všech duševních poruch se stabilně zvyšuje během posledních let. No a covid víceméně pouze katalyzoval to, co se tady již dělo. To znamená, nestarali jsme se o duševní zdraví dostatečně a v současné době to sklízíme. U covidu se často mluví o tom, nebo u té situace, že jaksi nasvěcuje problémy, které někde byly a my jsme o nich mnohdy nevěděli. Je to tedy podobný případ i u duševního zdraví? Je to velmi identický případ, jenom jsme prostě navíc nebyli připraveni na takhle silný zásah do našich životů. Marie Salomonová z neziskové organizace Nevypusť duši říká, že je ověřeno, že se psychika celé populace zhoršila. Mě zajímá, jestli teď nepřichází pandemie duševních nemocí. Tak já bych pouze zopakoval to, my jsme pandemii duševních onemocnění v naší nemocné společnosti a psychicky nepřipravené měli již před covidem. Řekl jste, že to zrychluje. Covid to zcela jistě zesílil a ukázal na to, že jsme nedostatečně věnovali pozornost prevenci duševních poruch a opět teď prostě dostáváme to, co tady bylo předtím. Může to tedy do budoucna být pozitivní, že nám jsou nasvíceny ty problémy, které s duševním zdravím, s duševními nemocemi máme? Tak my si tady opakujeme všichni mantry, že všechno špatné je pro něco dobré. Takže krize je příležitost. Jistě pevně věřím, že ta současná krize přinese nějaké nové impulzy, zvláště v oblasti toho duševního zdraví. Nicméně musíme si říci, že všechno zlé není pro něco dobré, že prostě řada věcí nám krize odnese. Máme teď druhé Velikonoce za sebou, které prožíváme v lockdownu, už se mi to nechce ani vyslovit, které prožíváme bez blízkých, bez tradic, bez návštěv, bez setkávání se. Je to podruhé pro psychiku vlastně těžší, než to bylo loni? Tak jednoznačně ta psychická zátěž je úměrná délce, kterou ji prožíváme. To znamená, ten minulý rok byla nějaká naděje, že se to na jaře, v létě všechno zlepší a že to možná odejde. Málo kdo z běžné veřejnosti uvažoval o druhé vlně. V současné době víme, že je všechno možné a že možná tu perspektivu před sebou ještě nemáme. Takže o to je to těžší. Loni, když přišla na začátku března ta první vlna, tak společnost měla strach, uzavřela se poměrně rychle, dodržovala ta opatření. Je to tak, že po tom roce je ten přístup, nevím jestli opačný, ale hodně jiný? Tak je určitě jiný. Já myslím, že na jaře jsme se jako společnost semkli. Nicméně společnost se projevuje tak, jak je řízena. To si musíme říct, protože velmi často slyším z úst politiků, že obvinují veřejnost a jednotlivce, že se nějakým způsobem chovají. Ale musíme si uvědomit, že společnost se nechová jako soubor konkrétních jednotlivců, ale chová se jako sociální celek, který reaguje prostě na to, jakým způsobem je veden. Takže jestli chce vláda vystavit vysvědčení za svou práci, ať se podívá na to, jak se lidé chovají. Vy často v rozhovorech za ten uplynulý rok jste popisoval, že je důležité i v té krizi si zachovat nějakou rutinu, řád, systém. Je vlastně těžší to psychicky zvládnout, když nám přijdou svátky typu Velikonoce, které pro mnoho lidí mají důležitost, pro věřící jsou bezesporu nejdůležitějším svátkem v roce, ale i pro lidi, kteří třeba to nemají spojeno s tou duchovní stránkou věci, tak prostě nějaký zlom, nějaký milník to pro ně znamená. Je to potom těžší tu rutinu si vlastně udržet, když ty Velikonoce nemohou být takové, jaké jsme je mívali? Tak já se domnívám, že naše společnost zase není tak hodnotově postavená, aby ty Vánoce nějak výrazněji s naší psychikou zahýbaly. Velikonoce. Velikonoce. Ale Vánoce možná, pane profesor. To je první věc. Ta druhá věc je prostě trvá to dlouho a každý bude špatný spíš z té délky trvání než těch samotných Velikonoc. Tak to je jedna věc, pardon. Druhá věc je, jak vidíme, tak lidé se prostě nějakým způsobem přirozeně setkávají. A byť je to více či méně legálně. Loni jsme se utěšovali
po Velikonocích to bude lepší, s nástupem jara, léta to bude lepší. Jak to vnímáme psychicky teď, když jakýsi konec pandemie nebo nějaké to světlo na konci tunelu se nám zdá se pořád oddaluje? Já myslím, že to vnímáme všichni stejně. Prostě docházejí nám síly, ztrácíme naději. Protože v současné době víme, že všechno je možné a že tenhle ten konec vůbec nemusí být konec, ale že to může být začátek něčeho dalšího. A navíc si myslím, že všichni si uvědomujeme to, že i když se nějakým způsobem zbavíme covidu a naučíme se s ním zacházet, tak je to vlastně určitý precedens, jakým způsobem v podobných situacích lze společnost regulovat. A více strach mám z toho, že to prostě bude použito jako model pro jiné situace, než z toho, jak dopadne samotný covid.